cestu. My dnes tady v Seskoku uvidíme pět, kteří se skočí na doskočiště, a jeden Mark Rahbán, který proletí obloukem Karlova mostu. Já myslím, že vždycky je to velmi, velmi očekávaná událost. A my musíme hledět k obloze, jestli ten dvouplošník už uvidíme a jestli uvidíme osvětlené parašutisty, pět, kteří symbolizují pět hvězd Japonského. A už zní sedmá věta z kompozice Krištofa Marka Veneciano San Giovanni Nepomuceno. My skutečně v tuto chvíli dáváme pozor a díváme se, z které strany letadlo přiletí. Nejsou náhodní právě parašutisté, kteří budou skákat dnešního večera v počtu pěti, jak už zaznělo, pět hvězd Jana Nepomuckého nad jeho hlavou. Piloti dvouplošníku jsou Karel Toman a Zdeněk Kropáč. A pro vaši informaci, letadlo vzlétá a přistává na letišti Praha Letňany. Možná bychom mohli zmínit prvního z parašutistů, který se jmenuje Radek Šíma, dlouholetý reprezentant Parasky a Dukly Prostějov. Počet jeho seskoků je 10 500. Úspěchy, který si cení v parašutismu, parasky a jiných sportech. Dvakrát se stal mistrem České republiky v cestnosti. Má druhé místo v družstvech na mistrovství světa. Je účastníkem několika ročníků na Dolomiten Man jako paraglidista. A jeho životní filozofie je, život je potřeba si užít. Tak stále hledím k obloze a tady mi trošku překáží to pódium. Takže už snad a jako první tedy uvidíme podlet obloukem Karlova mostu. A to bude mít na svědomí Mark Rahbání, který má za sebou 17 000 seskoků. On letí daleko rychleji než všichni ostatní parašutisté, protože má krátký malý padák, ten mu umožňuje rychlý sestup. Už ho vidíme, Mark Rahbání a jeho průlet obloukem Karlova mostu. Je to naprosto dechberoucí a krásný zážitek a veliký výkon. Člověka, který má letitou zkušenost, jsou to záležitosti. A než přiletí další parašutisté, tak si můžeme povědět, kteří to budou. Už jsme zmínili Radka Šímu a teď jako druhá hvězda svatého Jana bude Radek Bednář. Ten kromě toho, že je vojenský výsadkář, tandemový pilot, tak je také reprezentant Parasky. A Radim je také zodpovědný za navedení letadla, navedení Anduly do bodu výskoku a vlastně je zodpovědný i za vysazení všech ostatních parašutistů. Zatímco Mark Rahbání plachtil vzduchem nějaké 3 minuty, tak parašutistů, kteří mají klasické velké padáky, tak to trvá nějakých 6-7 minut, než se dostanou na doskočiště na ten ponton. Tak pověsme si, který bude ten třetí. Ono to ale vůbec ten časový odstup nevadí, protože ta chvíle toho očekávání a napětí velmi sedí a krásně koresponduje s tím, co společně prožíváme. Nicméně, jak